No. Posezení s vámi. Je mi lehce. Je mi volně, veselé, způsob od ucha k uchu. Nejde to zastavit a doufám, že ta pusa od ucha k uchu. A mám pocit, že takhle musí být už navždycky. Mám pocit, že jsem vyrostla, že mám rovně ramena, že mám sílu a že ten pocit můžu v sobě udržet strašně dlouho. Takže úžasný. Jak to tak stalo? Stalo se to tím, že jsem otevřela věci, které jsem myslela, že nedokážu asi nikdy otevřít. Že jsem v sobě našla sílu díky vašemu vedení, nebo díky tomu vedení, prostě díky té práci, tady jsem našla sílu sama v sobě. Myslela jsem si, že nedokážu, že budu strašně dlouho chodit tady za váma a opírat se o tu berličku, kterou mi dáváte, a dneska jsem konečně našla tu berličku v sobě a dokázala jsem sama sobě, že to tam je a že se můžu opřít sama o sebe a že můžu být silná i já. A nejenom díky vám. A jak jste dokázala sama sobě? Jak jsem to dokázala sama sobě? To, že jsem se k sobě víc obrátila a to, že jsem se nespoléhala jenom na tu sílu, co sedí naproti mně. To, že jsem se koukla do sebe, do síly v sobě a že jsem se zkusila o sebe opřít na té louce. Tam jsem si lehla sama na to moje já a zjistila jsem, že mi pomohlo to, že jsem lehla já sama na to moje já a že mi to pomůže. Že můžu být já se sebou, já s tím druhým já, když to takhle. A že to nepotřebuji slyšet od někoho vedle, že nepotřebuji od tu další berličku, že tam může být tady ta jedna, stačí se k ní přitulit a tam to je. Skvělý. Děkuji moc. Není za to.